Takže dámy a pánové, já jsem Papok a vítám vás u dnešního dalšího nového videa. Dnešní video bude o Porsche 911 GT3 RS, modrá barva, je to fakt závodnička. Dneska si samozřejmě otestujeme rychlost, jak se řídí v Peru a na Route 66. O tom, že je to závodnička, tak mluví hlavně tohle neskutečné křídlo. A my se jdeme kouknout do Peru na jízdní vlastnosti. Takže jdeme na to. Start je unikátní. Jdeme se kouknout, jak se jí vede v jízdě. Užijte si zvuk, nebudu vám do toho moc mluvit. Nejdřív začneme pomalým výjezdem bez sportu a taky Sport Plus. Plný plyn bez sportu a Sport Plus. Koukal jsem se, že to je zadokok. Tak, a teďka se jdeme kouknout na start ze Sportem Plus. No, čekal jsem, že bude zrychlení trošičku rychlejší, nicméně ještě si užijte zvuk a potom se vrhneme na Route 66. Ještě před Routem 66 se koukneme do interiéru. A poté se koukneme na jízdní vlastnosti. Teďka se koukneme do interiéru. Podrobně si to všechno ukážeme. Takže interiér samozřejmě volant, potom tyhle nádherné otáčky, které se mně dost líbí. Potom vedle toho hnedka máme měřič Gček a samozřejmě rychlost. Máme tady stopky, které u Porsche musí být, jinak to není Porsche. A potom tady máme ještě takovou palubní desku, která se mně taky líbí. A potom displej, na kterém máme mapu. A u spolujezdce to je taky nádherné. Je to prostě takový sporták, ale u Cayena se mi to líbilo možná trošku víc. A potom se koukneme samozřejmě na zvedání podvozku. Takže to všechno vás čeká a můžeme se kouknout na Route 66. A ještě si vám chtěl říct, že dám vám do popisku videa dám odkaz na toho Cayena, tak se koukněte. Takže, ale
už se jdeme kouknout na Route 66. Takže jsme na Route 66 a my se koukneme na Launch Control. Potom si dáme zvedání podvozku a následně Launch Control z třetí osoby, vlastně interiéru. A potom na závěr si dáme samozřejmě driftovací schopnosti. Takže můžeme se kouknout na Launch Control a maximální rychlost. Nebudu vám do toho moc kecat. Užijte si zvuk. Jedeme 300. Musím trošku zpomalit, jinak bych naboural. A zase zrychluji. Teďka už se vrhneme na maximální rychlost. Bez přerušení. Uvidíme, jestli přeřadí. Chvilka napětí. A přeřadil. Je to neskutečný stav. No, 8. válec. Ještě bez čipu, ale klidně vám natočím s čipem video. O něj si pište do komentářů. A maximální rychlost Porsche 911 GT3 RS je 323 km za hodinu. Neuvěřitelná rychlost. Ale teďka už se jdeme kouknout na zvedání podvozku. Brzda, to se musí zaškvařit. A teďka se jdeme kouknout na zvedání podvozku. Protože je to sporták, tak má asi hodně tvrdý podvozek, ale můžeme se na to kouknout. Takže jdeme na to. Uděláme s tím Launch Control. No teda podvozek se nezvedal skoro vůbec. U Mercedesa G se zvedal o hodně víc. Dávám na něj zase odkaz do popisku videa, stejně jako s Cayennem. Určitě vám to popíšu, abyste se náhodou nezapomněli. A teďka se jdeme kouknout na Launch Control v interiéru. Takže nebudu vám do toho moc kecat a jdeme na to. Launch Control uděláme tak do 200. Do 250 km za hodinu. A teďka vám jako bonus ukážu triček s otáčkama. Koukejte se na otáčky pod head-up displejem. Udělám to tak při 250 km za hodinu.
911 tento trik nejde udělat, protože je to samozřejmě zadokolka, ale ukážu vám ještě jeden trik, který s tím zaručeně půjde. A to takový, že můžu mačkat plyn, aniž by jsem držel plyn. No, v driving schoolu můžu. Ukážu vám jak. Musíme nejdřív dát plyn a poté dát pauz. Teďka dáme pokračovat a jede to samo. A aby jsem vám to dokázal, tak můžu pěkně i zatleskat. Poslouchejte. A teďka už se ale jdeme vrhnout konečně na drifty. Takže jdeme na to. Takže jsme na poli, kde můžeme pořádně driftovat a koukneme se na jeho drift schopnosti. Takže jdeme na to. To je hodně dobře. Je to přece za dokolka. A teďka zkusíme drift pozadu. Štve mě, že vždycky přeřazuje, ale dělá takové krásné velké kolečko. Tak. Takže to by bylo Porsche 911 GT3 RS. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, zanechte tady like, odběr a pokud chcete, aby vám neunikly žádné další moje videa, tak určitě dejte i zvoneček. Za odběr budu moc rád a až tady na tomhle kanále bude 100 000 odběratelů, tak se odhalím. Takže určitě to nasázejte a u dalšího videa zase čau.